Konstantin Veliký. V roce 305 byl veškerý tehdy známý svět pod nadvládou Říma. Území impéria byla natolik rozlehlá, že správu nad nimi nedokázal obsáhnout jediný císař. Východní část si ponechal pod přímou vládou císař Dioklecián. Západní části vládl Maximián. Spolu se 2 Augusty spravovali zemi 2 mladší císaři. Navenek celistvá říše byla ovšem vnitřně rozvrácená. Starý svět se hroutil. Na jeho troskách se ale již rodil svět nový. Přes kruté pronásledování se prosazovalo křesťanství. Na hranice dorážela vojska podrobených, leč na kolena nesražených, barbarských národů a stále více škodila říši. Kdo se vzepře Římu, ale těch žen je mi líto. Správný voják nezná líto. Za mnou!
Otče, Frankové si musí hledat nového vládce. Starého jsem zabil. Proč si jednal na vlastní pěst? Nemohl jsem čekat, zaútočili na nás, proto jsem zavelel k útoku. Rozkazy dává velitel. Pamatuj si, ve válce je takové jednání nebezpečné. Nebezpečné pověsti jistých lidí, ale daleko horší je porážka. Zmrkni! Teď není čas na hádky. Jsi povolán do Říma, zítra odjíždíš. Do Říma? Rozumím. Dopustil jsem se neodpustitelného, vyhrál jsem. A tím jsem se dotknul svého ješitného velitele. Rozkaz císaře Diokleciána. Jsem moc vděčný tvému příteli Augustovi. Jak se opovažuješ? Zítra mám jet do Říma. Víš dobře, že tím zhasnou všechny moje naděje na postup. Ty totiž ve mně vidíš nepřítele, který ohrožuje tvé zájmy. Nejradši by ses mě zbavil. Stejně si uklidil moji matku. Jak to, že jsem ji nikdy nepoznal? O matce jsem ti zakázal mluvit. Nebyla asi nějak slavného původu a ty se považuješ za vznešeného muže. Tak dost. Ne, počkej. Nyní jsi tribunus, ordinis primi a budeš u císařova dvora. Děkuju. A teď už můžu jít? Poslyš, Konstantine. Sám na to doplatím. Budu tě postrádat. Dioklecián tě chtěl k sobě povolat už loni, ale já mu odpověděl, že se bez tebe neobejdu a byla to pravda. Dostal si příležitost se vyznamenat, vděčíš za ní mě, protože já ti tu příležitost dal. Příležitost, jsi velkorysý. Moje místo je v poli, tam, kde se bojuje. Hodnosti se získávají v Římě, Konstantine. Hlavní roli hrají intriky a korupce. Musíš být velmi opatrný. Pěkný zásah. Od koho? Ten už je po smrti. Nezaměňuj prudkost za odvahu, tvůj život je vzácný. Pozdravuj ode mě Faustu. Těším se na Faustu. Ale rok je dlouhá doba. Možná na mě zapomněl. Počkej. Je tvůj. Ten prsten si nikdy neodložil. Patřil tvé matce. Budu ti o ní vyprávět. Ale někdy jindy. Konstantinova bysta. K smrti nerad se nechává portrétovat. Nedala jsem se ale odbít a tak nakonec souhlasil. Prosím. Bylo s tím trápení. Konstantin neměl čas, ale ani na chviličku. A sochař se málem vzdal zakázky, ale dosáhla jsem svého. Je pořád na cestách, mám alespoň tuhle vzpomínku. Ta podoba je úžasná. Z jeho tváře je jasně patrné, že Konstantin je předurčen k velkým činům. Že si plně zaslouží obdiv císaře Augusta Diokleciána. I náklonnost mojí sestry. Co říkáš, Licínie? Nevyznám se v umění, ale myslím, že Amodius chtěl vytvořit jeho podobiznu. Podívej. Už jen pro potomky bychom měli uchovat tváře našich slavných vojevůdců a hrdinů. Takoví jako my, skromní a neznámí, se krčí v jejich stínu a oni za nás sklízejí úspěchy. Sláva dnes patří vojákovi. Obdivuješ to veledílo? Model se povedl, myslím, že to půjde hladce. Uvidíme. Víš, že jsem Konstantina nikdy neviděl? To nevadí, dokážeš to, musíš si věřit. No tak co? Nebylo snadné vymodelovat tu tvář. Doufám, že jsem si ty rysy detailně vtiskl do paměti.
Šťastnou cestu na Sicílii a buď opatrný. Jak daleko je do Říma? Dojedeš tam zítra nad ránem. Jestli spěcháš, vezmi to tam tudy. Ušetříš si moře času. Je to pás! Na ně! Nech ten kámen, je příliš těžký. Ne, unesu ho. Počkej. Tiše. Přestaňte. Adriane! Adriane! Mají raněné. Pomůžeme jim. Jsou to vojáci, může to být nebezpečné. Nedá se nic dělat. Musíme to risknout. Jdeme. Tudy. Pojďte, pojďte. Položte ho na lůžko. Opatrně. Pěkně pomalu. Běž ohřát vodu. A ty mi dones ocet. Sundejte mu krunýř. Odepni to. Myslím, že ztratil hodně krve. Připrav obvazy Demetrie. Ano, hned. To je ošklivá rána. Kdyby šla o něco hlouběji, je zlé. Naštěstí nezasáhla životně důležité orgány. Zdá se, že se v tom vyznáš. Ano. Už jsem pár lidí vyléčil. Livie. Livie. Prosím. Dnes je opravdu krásný den. Mám smůlu. 3 roky válčím, už jsem skoro v Římě a pak přijde tahle nešťastná rána. Nestěžuj si. Někteří měli větší smůlu. Kdo na nás nastražil tu past? Slyšel jsem, že se kolem Říma potulují loupežné bandy. A nás posílají bojovat do Gálie. Nikam nespěchej, jen si polej. Ne, vstanu. Nejde to. Uzdrav se a potom za mnou můžeš přijet. Pořádně si odpočiň. Kde jsou ostatní? Na poli. Pojď. Zrovna tě hledám. Chtěl bych tě odměnit, pomohl si nám.
Nebýt tebe, můj přítel by zemřel. Děkuju ti. Jsem rád, že jsem mu mohl pomoci. No, jak myslíš? Snad jen setkáme-li se ještě někdy. Kéžby. Předstírej, že jsi mě nikdy neviděl. A proč? Ptal jsem se tě v noci, kdo vlastně jsi? Ne. Šťastnou cestu. Děkuju. Řekni mi, je pravda, že v Římě žije hodně křesťanů? Nech to být, není to důležité. Centurie. Centurie. Pí. Co to je? Mléko. Víno, maso, drůbež. Mléko si nechej. Já musím být silný, abych odjel do Říma. Celé 3 roky s ním. O odpočinku, o lázních, o vdaných ženách. Krásných, vonavých. Ty mi nerozumíš, co? Ne. Jak se jmenuješ? Livie. Máš jméno jako dospělá žena. Ale já už jsem žena. Ty? Ty jsi ještě holčička. No dobře, jsi žena. Nechtěl jsem tě urazit, jsi spokojená? Nejsem uražená. Chtěl bych si pohovět ve vodě, dát si pořádnou koupel. Jestli chceš, donesu umyvadlo. A ty si myslíš, že se vejdu do umyvadla? No, až dokážeš vstát, tak tě zavedu k řece. Je kousek odtud. Až vstanu, tak odsud odjedu. Jasný? Ano, ano. Fajn. Jakže ti to říkají? Livie. Ano, Livie. Kolik je ti let? Jsem ještě holčička. Chci být sám. Zavři to okno. Jsem unavený, budu spát. Ten tvůj statečný zásah proti Frankům jen potvrdil vysoké mínění, které o tobě tady s Maximiánem máme. Jsme rádi, že jsi tu s námi. Děkuju ti, Diokleciáne. Opravdu nesmírně mě mrzí, že ti to přepadení nejspíš pokazilo obrázek o pohostinnosti Říma. Slibuju, že ti ničemové budou potrestáni. Zasadí se o to můj syn. Postarej se o to, Maxenzie. Viníky tu chci mít co nejrychleji. Přál bych si, aby se ti tu líbilo, Konstantine. Zasloužíš si oddych. Mrzí mě to, Maxencie. Sotva se objevím, přidělávám ti starosti. To tě mrzet nemusí. Na vině je spíš můj úřad. Každá událost v Římě spadá do pravomoci velitele pretoriánů. Nemáš tušení, kolik se toho odehraje v ulicích Říma. Promiň, kdo je ten muž? Koho myslíš? Toho šedovlasého muže. To je Statilius. Můj otec ho bezmezně a naprosto přehnaně obdivuje. Považuje ho za nejlepšího římského léčitele. Neumí si představit, že by ho neměl. Ty ho znáš? Neznám, ale působí na mě jako nějaký významný člověk. Támhle se blíží daleko významnější osoba. Má sestra Fausta. Teď jsem nejšťastnější na světě. Měl velké štěstí. Amodius to zkazil, takovou šanci už mít nebudem. Zastavte. Fausto. Konstantin. Řekli jsme si, že se uvidíme až večer. Ano. Promiň, ale už jsem to nemohla vydržet. Ale já jsem voják, takže přísně dodržuju rozkazy. Mám ti tedy poručit, aby si mě políbil? Nikdo se ji nepokusil zadržet. Ne, Apule. Dokud se bude Konstantin zdržovat v Římě, jsem plně odpovědný za jeho bezpečnost. Nic se nevyšetří, jasný? Málem jsem zapomněl, jak jsi krásná. Ale kvůli mně ses určitě nevrátil. Vsadím se, že se zaháněl smutek v náručí zajatých barbarek. Dělali ti příjemnou společnost?
Život tam plyne jinak, Fausto. I čas ztrácí význam. Připadám si tam odloučený od světa. Všichni jsou tam jen proto, aby zabíjeli. Dlouhé měsíce v samotě, v zimě, v závějích. A pak sotva roztaje ještě dřív, než se objeví tráva. Objeví se nepřítel. Útoky, šarvátky. Každou noc ti hrozí nebezpečí, si jako v nějakém zlém snu. Vysvobození přináší všem až svítání. A za pár hodin propuká další, nová bitva. Můj milý, nech už tu válku spát. Budeš císařem a já se stanu tvou ženou. Císařem? Proto si mě chceš vzít? Vždycky jsem obdivovala silné muže. Mám naději, že se do mě zamiluješ? Víš co, nech se překvapit. Budeme spolu žít, to je málo. Taky jsou spolu a přitom... Podívej. Stačí kamínek a rozdělí je. Ale jenom na chvíli. Jejich obraz na okamžik zmizí, ale nezanikne. My zůstaneme už na věky spolu. Na věky. Myslím, že by byla chyba ho zabíjet. Až se s ní ožení, budeme mu radit, ovládat ho. A veškerá moc zůstane dál v našich rukou. Podceňuješ Konstantina a příliš spoléháš na Faustu. Pamatuj si, že zamilované ženě se nedá věřit. Lekl jsem se. Ty jsi mi ale voják, vystrašila tě studená voda? Vyspravila jsem ti to. Bohužel líp to neumím. Jsi hodná a šikovná. Uzdravil ses nějak brzo. Ano. A ještě dnes odjedu. Chápu tě. Tady na venkově ses určitě musel šíleně nudit. Za to v Římě se pobavíš. Pomoz mi s tím. Těch tvých vlasů se snad dotknul sám Midas. Jo, to by si mohl zkusit. Midas byl fryšský král. Proměnil ve zlato všechno, na co sál. Pohádky. Nevěříš tomu? Pohádky pro malé děti. Je to naprostý nesmysl. Nevěříš? Je to jenom sen. A co na bohyna, ty věříš? Jenom v jediného Boha. Takže ty jsi... Křesťanka. Buď opatrná, Livie. Vykládáš o tom neznámým lidem. Udají tě. Ty nejsi přece neznámý. A navíc, kdybychom tajili to, v co upřímně věříme, jak by pak došli nešťastní smrtelníci spásy? Mohli by tě předhodit šelmám, víš to? Jednou mi porozumíš. Ale nebyla bych první. A já myslel, že jsi holčička. Ale já jsem holčička. Livie! Livie! Poběž, odvlekli Matouše i ostatní. Puste je, neberte nám je. Prosím vás, jste tak krutí. Stůjte! Stůjte! Proč je odvádíte? Poblíž došlo k přepadení. Jsou podezřelí. Ale já je dobře znám. Ti s tím nemají nic společného. Puste je! Puste je! Co je to za křik? A jde ten muž blíž. Centurie, pojď sem. To ty jim velíš? Spletl ses, protože já byl s Konstantinem a viděl jsem ty lumpy, kteří nás přepadli na vlastní oči. Zeptej se, jestli by je poznal. Poznal bys je? Tihle to neudělali, puste. Od kdy si Centurion osobuje právo dávat rozkazy nejvyššímu úředníkovi. Už chápu, proč se všude potlouká hromada lumpů. Jestli je každý úředník jako ty... Chopte se ho! Puste je, prosím. Nechte je být. Proč je odvádíte? Opakuju, byl jsem nucen toho člověka sebrat. Vzpíral se a urazil mě. Mě, vysokého Ale měl si úředníka. poznat, o koho se jedná. Moc se omlouvám. Dobře, poruč, ať propustí ty venkovany.
Puste ty lidi. Mrzí mě to, Konstantine. Musíš pochopit, že se snažíme vypátrat ty ničemi. I římská spravedlnost občas chybuje. Všiml jsem si toho. Doprovoď je. Přijdu za vámi. Tvůj meč. Ty opravdu chceš pustit? Ano. Vidíš to? Tohle jsem našel dnes ráno poblíž domu té dívky. Jsou to křesťani. To já vím. A vůbec se nedivím, že Hadrián je s těmi lidmi ve spojení. Nespusť ho z očí. Vysvětlil jsem ti, že musíš obětovat bohům a tak prokážeš, že nehodláš rozvracet stát. Právě tam soudí křesťany. Tak to bych docela rád viděl. Proč ne? Otevři. Jsou to vynikající herci. Kdyby předváděli tragédii od Seneky, sklidili by ohromný úspěch. Zřekni se své víry a dostaneš svobodu. Vyznávám jednoho jediného boha. Odsuzuje se k smrti. Další. Jméno? Záleží na jméně? Otrokyně nebo svobodná občanka? Ani na téhle věci nezáleží. Proč ta žena nechce odpovídat? Vyslechni ji, zkus to, Konstantine. Pojď ke mně. Odpověz tribunovi. Ze které země jsi? Jediná věc, která stojí za zmínku, je má víra. Jsem křesťanka. Ta umíněnost by tě mohla stát život. Křesťan nemá strach ze smrti. To říkáš teď. Ale až tě dostihne ta chvíle a budeš sama? Nikdy nejsme sami. Bůh je s námi. Tak co, tribune? Co jsem ti říkal? Jsou to ohromní tragédové. Jakoby čekali na potlesk. A místo toho půjdou na smrt. Počkej. On má dost velký vliv. Může ti zachránit život. Zachránit? Pro nás je smrt branou k životu věčnému. Slyšel jsi to, Konstantine? Žonglování se slovy. Proč se nevzepřeš? Obětujeme se a tím se vykoupíme. Nemá smysl se bouřit. Dala jsem slib Kristovi. A co když ten tvůj Kristus lže? Nikdy nikoho neobelhal. Stačí, Maxencie, nech ji. Odveďte ji. Zvláštní lidé. Škoda, že taková odvaha a neústupnost přijdou vniveč. Tahle ta aréna v městských zahradách je opravdu příjemná. Kolem nás se netlačí řvoucí a špinavý dav. Jeden z mála chytrých nápadů mého otce. Mám pravdu? Hlásají tu směšnou myšlenku o rovnosti mezi lidmi. Den ode dne je jich víc. Nakonec nás zničí. Ale vždyť my už jsme na odchodu. Jsem si jistý, že naši zástupci se už s nimi nějak vypořádají. Hlavní je, aby prokázali rozhodnost v náboženských otázkách. Vypadá to, že stále trváš na zvolení svého syna. Dobře, znáš moje námitky. Augustové, vítězný gladiátor čeká. Nepláč, neboj se. Otče náš, jen se na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, i tak.
království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš dnešní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpustíme našim viníkům a neuveď nás. Naši drazí bratři se zařadí mezi mučedníky. Modleme se, aby v rozhodnou chvíli nijak nezakolísali. Modleme se, aby jim byla víra posilou. Taková příšerná krutost. Dělá se mi z toho špatně. Kdyby měli alespoň zbraň a mohli se bránit. Co, zbraň? Křesťani? Sám si je přece slyšel. Smrt je pro ně počátek nového života. Nesu důležité zprávy, Maxencie. Shromáždění křesťanů proběhne poblíž domu té dívky, kde přepadli přítele Konstantina. Zařídil si vše potřebné? Spolehni se. Neproklouzne ani myška. Pusť! Pojď se mnou. Dostaneš se do ráje. Heleno, pomoz mi, mám strach, mám hrozný strach. Právě ty, Clélie, vždyť máš dítě. Myslím na radostné setkání s našimi syny. Smrt ti přinese radost, uvidíš se Synem Božím. Buď k nim milostivý, Pane. Máš v sobě dost síly. Běž k mamince. Marku! Marku! Zadržte, prosím, vznešení Augustové. Jsou to křesťani, zaslouží si smrt. Takovou ne. Nech ho. Smiř se s tím. Takový bývá konec příliš odvážných lidí. Zachoval ses odvážně, zasloužíš odměnu. Ne, já nic nechci. Možná Fausta. Přeješ si něco? Ušetřete chlapečka. I další odsouzené křesťany. Prosím. Dobře, propusťte je. Myslím, že už jsme viděli dost krve. Dojemný obrázek, taková velkorysost. Pojď se.
Už není daleko den, kdy posvátné slovo Boží bude ctít každý člověk na světě. Bohužel ten den je v nedohlednu. Nedočkají se ho ani naši synové. Kdy skončí všechno to vraždění a násilí? Kdy už se smaže rozdíl mezi utiskovanými a utlačovateli? Mezi pány a otroky? Toužíme po vládě Krista, ale modlitbami ji nedosáhneme. My nikdy neodpovídáme na násilí násilím, Matouši. Naše síla je v lásce. Ale jen slovy spravedlnosti nikdy nedocílíme. Pretoriáni, pretoriáni! Klid, klid, zachovejte klid. Chopte se jich, pochytejte je! Livie! Kde je Livie? Livie! Pusťte mě na ně! Livie! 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 Demetrie! Livie! Livie! Kde je Livie? Snad je v bezpečí, pojď. Honem, pospěš si. Tahle dívka není křesťanka, znám. Buď zdrav, centurie. My dva se potkáváme nějak často. To tvé zápolení v aréně mě vyděsilo. Proč jsi tam šel? Nevím. Hnutí mysli. Nemohl jsem se už dál dívat na vraždění bezbranných lidí. I když oni si tu smrt vlastně sami přejí. Myslím, že docela chápu pohnutky těch křesťanů. Opravdu? Když miluješ doopravdy, pak klidně obětuješ za lásku i život. Omlouvám se, že ruším, paní. Co chceš? Venku je centurion, nedá se odbít. Chce mluvit s Konstantinem. Kdo je to? Váš přítel Hadrián. Šel ke Konstantinovi s žádostí o pomoc. Buď trpělivý. Tentokrát Konstantin neunikne. Myslíš, že Dioklecián vydá příkaz k jeho uvěznění? To je ve hvězdách. My nesmíme překročit hranice zákona. Věřiť to. Pokusí se uprchnout a nějaký muž ho na neštěstí na tom útěku zabije. Já to vyřídím. Výborně. Hodně štěstí, Licínie. Máme o soupeře méně. O dva. Konstantinova smrt přivodí i pád Licíniův. Dioklecián mu to nikdy neodpustí. Pořád se mám od tebe co učit. Veškerá moc v rukou jediného muže. Za to vše budu vděčit mladičké a skromné křesťance. Ráno vykonají rozsudek. A co mohla udělat? Co tak špatného mohla provést? To je záležitost soudu, je nutné řídit se edikty. Ti křesťané jsou zatvrzelí, zažil jsem to. Nikdy jim nezapomenu, že neváhali a zachránili mě. Teď je to bude stát život. Mám snad žádat pro tu dívku výjimku, aby ji pustili? A z jakého důvodu? Ale Konstantine, co pak nechápeš? Že tu dívku miluje? Je to tak, Hadriáne? Nevím, ale asi ano. Je křehká, zbožná. Nechci, aby umřela, je jí 17. Záleží na Maxenciovi. Může jí propustit. Ten ji nepustí ani na tvou přímluvu. Nikdy tě o nic nežádám, Konstantine, ale teď tě prosím, pomoz mi. Litu, Hadriáne, nemůžu nic dělat. Pojď pryč, Hadriáne. Je to marné.
Promysleli jste si to dobře. Kam se potom ukryjete? Čekají nás za Flaminiovou branou. Vstát! Vězníte tady ty křesťany? Ano, tribune. Pust mě dovnitř. Žalářníku? Je tu důstojník, otevři. Zaveď mě za vězni, kteří sem dnes přišli. Pojď se mnou. To nejsou oni. Livie. Pojď, půjdeme. Ne. Kam chceš Livii odvést? Na nic se neptej. Běž s ním, Livie. Nemůžu vás opustit. Prosím tě. Je to vůle Boží. Ne. Jistě si povolaná k další zkoušce. Ne. A jak bych mohl pomoci tobě? Nijak. Bůh tě provázej, Konstantine. Šlo to hladce. Řekl bych, že až podezřele hladce. Tam jsou vaši. Když si to budeš přát, sejdeme se. To víš, že se sejdeme, Hadriáne, vím to. Dobře, pospěš se. Livie. To je neodpustitelný zločin. Ti lidé se sice bránili, ale on i ten centurion se oháněli tím, že jsou vyšší hodnosti. Osvobodili dívku, ale to jim bylo málo, tak zavraždili stráž. Víš určitě, že to byl Konstantin? Ano, dobře ho znám. Viděl jsem ho, když se přimlouval za ty venkovany. Tihle křesťani. Kolik jich je? Komu se dá vůbec věřit? Je u nich náš lékař. A teď dokonce Konstantin, příští Přesné císař. zvratné důkazy nelze obvinit Konstantina, aniž bychom ho vyslechli. No tak si jej poslechněme. Dobře. Přiveďte ho okamžitě ke mně. Licinius to zařídí.
A pamatuj, zacházej s ním s vážností, která náleží tribunovi. Vzpomenu si na to. Tamhle to jsou oni. Zastav! Konstantine? Fauste. Konstantine. Co se stalo, Fauste? Licinius Pretoriány tě chtějí zatknout, hledají tě. A proč? Hledají tě kvůli tomu, že jsi zabil tu stráž. Jakou stráž? Nikoho jsem nezabil. Řekl jim to žalářník. Tak lže. Myslím, že na tebe nastražili léčku. A kdo? Nevím, možná, že Licinius. Konstantine, nevracej se do Říma. Chci si promluvit s Diokleciánem. Dioklecián ví, že nejsem lhář. Živý se k němu nedostaneš, teď by tě mohl zachránit jenom tvůj otec. Navrhuješ, abych utekl? Ne, najdu způsob, jak promluvit s Diokleciánem. Už se blíží, moc tě prosím, ujížděj pryč. Fausta má pravdu, povraždí nás. Určitě nás nechtějí jen zadržet. Slibuju, vrátím se. Přesně v ten den, kdy jsme byli zvoleni, Maximián a já, dali jsme slavnostní slib před senátem a římským lidem, že poté, co skončí naše vláda, odevzdáme moc, kterou nám svěřil Jupiter, a spolu s ní veškeré nám propůjčené císařské pocty našim nástupcům. A tento daný slib dodržíme. Takže nyní prohlašujeme Augustem spoluvladařem východní části říše Galeria a celé západní části Constancia Chlor. Ano, ano, zaslouží si vaše uznání. Břemeno vládnutí bude i na mladších císařích. Vybráni byli dva podobně zdatní a také stejně schopní muži. Flavius Severus povládne na jihu a na východě Tribunus Ordinis Primi Lucinius Lucinianus. Chci ti poblahopřát mezi prvními. Nezapomenu, jak moc si mi pomohl. Zjistí, k jaké legii patří. Je ze 3. legie. Tamhle jsou další. Hej, ty, stůj! Jedeme. Stůjte! Co se stalo? Stůjte! Ty tady velíš! Barbaři, jsou i Gordy, je to beznadějné! Nechte mě projet! A kdo vydal rozkaz k ústupu? Já! Nechte mě projet! Nechte mě! Takhle se chovají Římani?
To je Konstantin. Podívejte. Konstantin. To je Konstantin. Je to on. Konstantin je to. Konstantin. Dopředu, Římané, za mnou! Je to Konstantin. Konstancia Chlora za mnou! Můj meč! Aně! Konstantine. Jsi raněn. Pisone! Odveď ho do ležení. Vyhráli, naši dezertovali, oni vyhráli. Ne, otče. My jsme zvítězili. Ano, zvítězili. Vrátil ses, Konstantine? Nakloň se ke mně, musím ti něco říct. Ona je křesťanka. Cože? Tvá matka je křesťanka. Křesťanka? Musel jsem tvou matku tehdy opustit. Donutili mě, abych to udělal. Přišel bych i o tebe. Najdi ji. Řekni, že moje poslední myšlenka patřila jen jí. Heleno. Heleno. Prohrál jsem. Barbaři mě porazili v mojí poslední bitvě. Ne, mýlíš se, zvítězili jsme. To ty jsi vítěz. Vojáci, to byla poslední vítězná bitva Konstancia Chlora, vašeho císaře. Byl to Říman a voják. Byl vaším velitelem, velel i mě. Také vy jste jeho synové. Vítězil v těžkých bitvách a moudře nám vládnul. Zasazoval se o spravedlnost. Mějme v něm příklad
A pojďme dál v jeho stopách. A nesmíme sejít z nastoupené cesty. Ať je císař! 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 Ty, pojď sem. Dej mi svůj meč. Vrať se do řady. Vojáci, od téhle chvíle jsem vaším velitelem. Budu mít u sebe symbol moci, který jste mi svěřili. A žádná síla na světě mi jej nedokáže vyrvat, to vám slavnostně slibuju. Udělám vše, abych vás nesklamal. Chtěl bych vyjádřit dík svému vojsku a také římskému lidu. A i svému věrnému příteli a vyslanci Hadrianu Rufovi. Já, Konstantin, oznamuji římskému senátu, že po bouřlivých a neklidných dobách válek hodlám prosazovat mírovou politiku. Chci mír na hranicích. Je naprosto nutné přestat bojovat s barbarskými národy. Chci i mír uvnitř země. Už nebudeme dál pronásledovat křesťany. Tak jsem rozhodl pro dobro všech našich občanů a pro rozkvět velikého císařství. Konstantin Augustus a císař západní části impéria. Takže Diokleciánův edikt proti všem křesťanům se tímto ruší? Nechcete podpálit Jupiterův chrám? Senátoři! I já se připojuji ke všeobecné radosti nad Konstantinovým zvolením. Jsem si jistý, že nyní vyjadřuji i vaše pocity. Ujišťuji jeho vyslance, že vůle císaře bude vykonána s nejvyšší horlivostí. Tak, jako by byl tady s námi. Křesťané jistě stejně jako my ocení Konstantinovu šlechetnost. Už se nebudou bát a někde se skrývat. Budou moci uctívat svého boha. Ale nechají být ty naše. Správně! Přestanou hlásat rovnost mezi lidmi. Myšlenky o svobodě všech bytostí. A především podněcovat k bouřím a nepokojům. Velmi správně! Prosím, ujisti Augusta, že má veškerou podporu senátu. Ano, vyřídím to. Konstantin je sprostý samozvanec. Zvolili ho vojáci a ty ho ještě velebíš. Proč jsi mluvil naším jménem? My nemáme strach, my se nebojíme. Senát má vrchní dozor nad pořádkem v zemi. Nikdo nám nebude dávat rozkazy. Prokázali byste tu též odvahu tváří v tvář Konstantinovým legiím. Teď bychom dali stěží dohromady 1 centurii mužů, jako jste vy. A ještě 1 legii z lehkých holek. Teď potřebujeme čas. A taky získat důvěru. Ne, raději něco jednoduššího. Vždyť mám jen přijmout dary k zásnubám. Podej mi ten náramek s hadem, vždycky mi přinesl štěstí. Tolik lásky, co se děje? Proč jsi tak strašně podezřívavá? Vidíš v těch událostech něco úplně jiného, než v nich skutečně je. Vidím je pravdivě. Bohužel mi chybí důkaz. A ten ani mít nemůžeš. Maxenzius dokázal, že je věrným přítelem Konstantina. I dnes ráno v senátu uklidňoval ostatní. Můj bratr je velice obratný, ale mě jen tak nepřelstí. Vím, že mě chce využít, proto tě Maxenzius poslal za mnou. Nesmysl, já... Velmi ochotně si přistoupil na jeho hru. Nejsi unavený z neustálého promýšlení intrik? Chápu, že nemáš chuť pustit otěže moci, ale měl bys to udělat. Tvůj čas je pryč. Neřekl jsem poslední slovo, Fausto. Ne, brzy vás přesvědčím. Vítám tě, Hadriáne. Děkuji ti, že jsi mě přijala. Jménem Augusta ti předávám tyto nádherné dary.
Jsou důkazem toho, že na tebe nezapomněl. Zaneste je do pokoje. Všechny ty látky tkaly mladé ženy z kmene cherusků. Kožichy, přívěsky, šperky, vázy. A ještě navíc tohle. Myslím, že na tenhle svitek dlouho čekáš. Měla jsem starost. Promiň. Rád tě zas vidím, Hadriáne. Já tebe taky, Maximiáne. Přinášíš nám dobré zprávy. Objeví se Konstantin? Řím čeká, všichni jsou netrpěliví. Bohužel Konstantin má povinnosti, závazky v Germánii. A co oslaví, ceremonie? Všechno se chystá. Přeloží se na dobu po svatbě. Kde se bude konat obřad? V Trevíru. Bude-li tvá dcera souhlasit, císař by chtěl uspořádat svatbu v Trevíru. Hadriáne, měl jsi mi dát ještě něco. Čekal jsem, zda se o něj sama přihlásíš. Patřil jeho matce, Konstantin si toho prstenu velice cení. A teď ho dává mně. Přeju ti, abys byl tak šťastný, jako jsem v tuhle chvíli já. Snad se mi to splní. Brzy na viděnou. Otec i já tě srdečně zdravíme. Livie! Livie! Hadriáne! To je sen, Hadriáne. Tvůj Bůh nás ochránil. Co jsem ti říkala? Ten Bůh přeje lásce. A kde jste se vůbec celou tu dobu schovávali? Byli jsme ukryti v horách. Prožili jsme strašné okamžiky. Ale Bůh nám seslal průvodce Helenu. Je to obdivuhodná žena. Helena? Ano. Jak je stará? To nevím. Kolik jí tak může být? Asi 50. A víte, kde je teď? Ne, do Říma odjela dávno před námi, ještě za pronásledování. Za těmi, kteří se ocitli v nebezpečí. Livie, pomůžeš mi ji najít? S radostí. Ale proč? Protože ta žena má blízký vztah ke Konstantinovi. Půjdeš ty, Konstantine. Půjdu i já, Fauste. Jsem vaším svědkem před nejmocnějším Jupiterem. Dones mi stůl. Jistě. Vadí ti, že jsem tě vzala sebou do Trevíru? Vůbec ne, paní. Viděla jsem tolik nádherných věcí. A tvá svatba byla krásná. Slyšíš? Zpívají, všichni jsou šťastní. A ty? Konstantine, jsem nejšťastnější na světě. Nechci, abys brala naši svatbu jako nějaký sňatek uzavřený ve státním zájmu. Ale já ji tak neberu. Pamatuješ si? Ptal jsem se tě, jestli se do mě dokážeš zamilovat. Ptám se tě znova. Můj nejdražší. Dal si mi tenhle prsten a já pochopila, jak tě mám ráda. Budeme už pořád spolu. Jednomu muži připomínal po celý život milovanou ženu. Stejně tak bude spojovat i nás dva.
Nedovolil jsem Maxenciovi, aby verboval vojáky. Vybudoval novou jízdu. Chtěl strojnásobit římskou posádku. K čemu jsou tyhle oddíly? K ochraně Říma. V mírových časech? Zapomínáš na křesťany. No. Mají v plánu rozvrátit a svrhnout celý náš systém. Jsou mírní jako beránci. Tvrdí, že otroci mají duši, což ještě neznamená, že jsou nepřáteli státu. Ale Maxenciova politika... Maxenciova politika přináší jen další pronásledování. Nesouhlasím s ní. Jsi nespravedlivý, Konstantine. Můj syn je tvým nejodanějším stoupencem a oba se domníváme, že o císařské pravomoce by ses neměl dělit s Galeriem. Měli by zůstat pouze v tvých rukou. Doufám, že jsem se přeslechl. Galerius sem přijel jako vládce východní části říše. Je tady, aby mě oficiálně uznal císařem. Ctím jeho autoritu stejně jako on tu moji. A nikdy nepřipustím, aby se porušovali a zneužívali zákony. Zákony vytváří vítěz. Nejsem takový cynik. Sjednotit říši nelze násilím, musí se tak stát jaksi samovolně. A na základě všeobecné shody. Láká tě křesťanství? Víš přece, že nejsem křesťan. A nevěřím těm křesťanským bludům. Za to věřím ve spravedlnost, nesnáším bezpráví. Jak se to stalo? Strouchnivělé prkno. Vypátrejte viníka. Ta tvá spravedlnost někdy bývá slepá. Ničím se neprovinil a je mrtvý. Poslouchej, Konstantine. Mysli na impérium. Taková nehoda, kdyby potkala Galeria, moc by byla v jedněch rukou. A to hned teď. Otevřete bránu! Zapomenu na to, co si právě vyslovil. Ale jen kvůli tomu, že si otec Fausty. Jsem rád, že tě opět vidím, Maximiáne. Nevzali tě mezi sebe. Škoda. Zase si se nestal císařem. Ale stanu se jim. Toť otázka. Konstantin nezapomíná snadno a stále více a více se přiklání ke křesťanství. Pojď, promluvíme si. Nevím, kdo mi zachránil život, ale spravedlnost tentokrát nebyla slepá. Odveďte ho.
Vytrhl mi meč, nešlo mu v tom zabránit. Vznešení senátoři, dovoluji si před vás předstoupit s oslavnou řečí na muže, který svými vlastnostmi, svými ctnostmi, smyslem pro spravedlnost provázející každý jeho čin, si takovou oslavu zaslouží. Určitě mnozí z vás tady v aule se strachují vzdát mu poctu. Já ne. Jako syn mám alespoň právo oplakávat jej. Nevydali nám ani jeho tělo. Pouze nám oznámili, že zemřel. Můj otec nezemřel jako hrdina. Vyprávěli nám, že prý usiloval o císařův život. Ale kde jsou důkazy? Kde jsou svědci, kteří to mohou dosvědčit? Je snadné obvinit mrtvého, svalit na něj ty nejhorší zločiny. Můj otec se nemůže vrátit a umlčet ty lži. Ale co pak by se snažil získat moc spiknutím, když vládl 20 let? A potom se vlády ze své svobodné vůle vzdal? Zřejmě bych měl mlčet, nezhoršovat situaci, kterou zavinila Konstantinova svévole. Konstantin mi byl víc než bratrem. A nyní jsem nucen s hlubokou lítostí v srdci soudit jeho čin. Přál bych si, aby byla tato slova nepravdivá. V očích mám slzy vznešení senátoři. Ale říct to musím. Konstantin je vrhem mého otce. To je lež! Umlčte ho, umlčte! Saďte ho za mříže, vzpírá se římskému senátu. Zavřete ho! Zavřete ho! Ať mluví Maxencius! Maxencius touží převzít moc, nevěřte mu, on lže! Měsíce umlčíte, ale pravdu máme my. Vy jste obyčejní zmouženci. Konstantin tuhle vzpouru potrestá a škodíte téhle zemi. Zavlečete ji do občanské války, kvůli vám vypukne občanská válka. Slyšeli jste urážlivá slova císařova vyslance? Myslíte, že máme dál trpět, aby existence, životy, čest, ba dokonce paměť lidí závisely jen a jen na bezcitné absolutní moci? Kvůli tomu byl zavražděn můj otec. A stejný osud potká každého, kdo se odváží odporovat Konstantinovi. Já se odvážím. Přidá se někdo ke mně? Kdo? Navrhuji, aby legie dosud vedené Konstantinem podléhaly od této chvíle senátu. Navrhuji, abychom přestali šetřit ty nejzavilejší a nejnebezpečnější nepřátele Říma, křesťany. Zbavme se této hnilobné a nakažlivé nemoci. Ať žije císař Maxencius! Ať žije císař! Počkejte, věhlasní senátoři. Věřte mi, že si nesmírně vážím vaší důvěry, ale já nejsem tak ctižádostivý jako Konstantin. Nevyužiju téhle dramatické chvíle k tomu, abych se chopil nejvyšší funkce v zemi. Přijmu úřad císaře, ale pod podmínkou, že o tom rozhodne svobodným hlasováním senát. Takže rozhodnutí je na vás, senátoři. Svobodně se vyslovte, zda tedy zvolíte Maxencia císařem. Já hlasuji pro. My taky! Ať žije císař Maxencius! Uvěznili Hadriána. Nepokoje, vraždění, moje zákony jsou zrušené. A kdo v tom má prsty? Tvůj ctěný bratr. A tvůj otec se mě chystal zavraždit. Ty jsi o tom spiknutí věděl. Měl si mu zabránit a otec by teď žil, ale neudělal si to. To je tvrdé obvinění. Nechápeš, že Maxencius hledal jen nějakou záminku? Že mu šlo o to, aby ho zvolili císařem? Neváhal a klidně obětoval tvého otce.
Kolik dalších nepřátel se tu skrývá? Přímo v mém domě. To je hezké, že mě pokládáš za spoluvinici. Mrzí mě to, Konstantine. Ale bojím se, že už si nikdy nebudeme rozumět. Myslím, že bolesti už bylo až dost. I krve. Hra, do které se pustil Maxentius, bude stát život tisíce lidí. Nezapomeň na to. Tak, jak ses rozhodla, Fausto? Moje místo je u tebe. Nebude to snadné. Proč chceš být se mnou? Protože jsme manželé. A kam půjdeš ty, Konstantine, půjdu i já, Fausta. Vzpomínáš? Důležitější než slova jsou konkrétní činy. Padla i provincie Riety? Proto si hnal koně? Spěchal si, abys mi hlásil samé neštěstí a pohromy? Co ty chceš? Nezlob se. Já ti nepřináším nějaké špatné zprávy, právě naopak. Myslím, že mám pro tebe zajímavou informaci. Poslouchám. Běž pryč. Vy taky! Ven! Konstantinova matka je tady u nás v Římě. Jmenuje se Helena. A je křesťanka. Přiveti. Pospěš si.
Kde se skrývá Helena? Takže ty nebudeš mluvit. Naposled se tě ptám. Kde se skrývá Helena? Ne. Jsi opravdu krásná. Odveď. Livie! Demetrie! Livie! A co ty? Několikrát jsem ti říkal, že ji neznám. Nech ho, ten je můj. Tak co, chlapče? Kde je Helena? To je marný, jen ztrácíme čas. Vytáhněte ho. No tak vidíš, zase se potkáváme. Ale obávám se, že dnes už naposled. Tak co, víš, kde je Helena? Já ji neznám. Co, ty neznáš matku svého císaře? Ale ty víš, kde se skrývá. Kdybych to věděl, myslíš, že bych ti to řekl? Všem těm, kdo neustále pochybují a váhají, ukážeme, jakou moc a sílu má náš císař Maxensius a naše udatná římská vojska. Konstantin nemá naději na úspěch, ale státní pokladna potřebuje prostředky na vyzbrojení dalších legií a my půjdeme příkladem a dobrovolně do ní přispějeme. Kdo je proti mému návrhu, nechť pozvedne ruku. Nedotýkej se mě.
Livie, nepoznáváš mě. To jsem já, Hadrián. Hadriáne. Livie. Moje malá, ubohá Livie. Taková hrůza. Hrůza. Proč jsi mě nenechal umřít? Kdybys mě nechal být, už bych se netrápila. Proč jsi mě nenechal? Řekni mi proč. Takhle nesmíš mluvit, Livie. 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 Tohle dopustí ten váš Bůh? Ty nejsi křesťan. Ne. Bůh tě opatruj, synu. Tak jako opatruje vás, ten tvůj Kristus je Bůh smrti. Ne, Hadriáne, ne. To není pravda. Jsem přesvědčená, že to není pravda. Tady máš odpověď. Snažil jsem se porozumět. Ale když vidím takové bezpráví a utrpení, tak nedokážu věřit. Proč se mi tak vzdaluješ? Nesmíš si pouštět do srdce nenávist. Ať je v něm místo pro lásku. Pro naši lásku. I lásku k bližnímu. I pro ty, kteří tě tak strašně mučili. Ano, i pro ty. A ty jim odpouštíš. Ano. A jednoho dne jim odpustíš i ty. Livie, tak udělejte něco. Pomozte jí. Už je konec, Hadriáne. Musíme se rozloučit. Bůh tě opatruj. Ne. My patříme k sobě. Ty budeš žít, Livie. Musíš žít. Musíš. Já bych chtěla tolik žít. Livie. Livie! Pomoc! Nechte mě! Pomozte mi někdo! Puste mě! Nechte mě! Nechte na pokoji! Zadrž! Šetři si síly. Počkej na dalšího, tenhle má dost. Všichni ven! Konec svídání státní pokladny. Hoďte sebou, lenoši! Hoďte sebou! Ven, ke vchodu! Dělejte! Jeďte sebou! Pohyb! Pohněte se! Tak, vstávej, bude to! Tak dělejte! Řekl jsem, vstávej! Jdeme! Zavři!
ještě někdo? Ne, jenom mrtvý. Hej, poles ven. Obleč si to. Znáš vlčí kašnu, co je za městem? Běž k ní, někdo tě tam čeká. Ale proč jsi mě zachránil? Protože hodně věcí závisí právě na tobě. Měl bys jít. Hadriane. Hadriane. Posílá mě. Já vím. Konstantin je za Tiberou. Vyřiď císařovi, že slabí a utiskovaní mu věří. Ale já tě přece znám. Ty jsi Helena. Ano. Tvůj syn tě všude hledal. Přál si, abych tě našel. Setkání se mnou by bylo pro něj nebezpečné. Prosím, obejmi ho místo mě. A pověz mu, že křesťané jsou s ním. Pretoriáni, už se blíží. Jeď! Nenechám tě tady. Co je jeden život? Můžu zachránit spoustu dalších. O nás neměj strach. Ale já... Jeď, poroučím ti to. Ať nám neutečou! Běžte za nimi! Skočil do vody, šípy! Na co čekáte? Střílejte! Odveďte je. Co s nimi mám udělat? Dobře, hlídejte, ať s nikým nemluví. Zpráva od Liciny a Maxenciovi. Císař Galerius byl dnes zavražděn. Vlády se chopil Licinius. Na místo spojence máme v zádech nepřítele. Jeho pěší oddíly se mají spojit s Maxenciem a chystají se nás rozprášit. Co navrhujete? Maxencius hodně nasliboval. Vyšli k Liciniovi posly. Slib mu víc. Je potřeba ho zadržet a získat čas. Máme vůči Maxenciovi výhodu. On netuší, že se nám to dostalo do rukou. Ty jsi ale chytrák. Ty si myslíš, že Licinius vyslal jenom 2 posly? Vojáci jsou celé dny na nohou. Z toho dlouhého pochodu jsou vyčerpaní. A jako nasmilování čekali právě na pomoc od Galeria. Ta zpráva se nesmí dostat ven. Dezertovali by. Máš pravdu. Mít takovou ženu, taky bych šel do války. A co ty? Víc jak 15 let jsem nebyl doma. Když jsem odešel, můj kluk byl miminko. Teď bych ho už asi nepoznal. Možná je tvůj kluk už 2krát větší než ty.
Řím nikdy nepadne, nesmrtelní bozi ho ochrání. Řím chrání bozy, nás zase křesťané. Jo, ty jsou dobrý. Ty bojuješ a oni se zatím modlí. Říká se, že jsou hodně stateční. Postaví se i lvům. Jo, a pak padnou na kolena. A co když budeš mít proti sobě bratra? Co uděláš? Zabiješ ho? Kdo má jinou uniformu než já, tak už není můj bratr. Kam jdeš? Jak to, že máš pretoriánskou pláštěnku? Nech to být, štěstí neudělá. Chce dobít Řím před námi. Dej si. Navrhuju vyrazit, dokud není pozdě, ať jsme tam ještě dnes v noci. V Germánii se dokážeme bránit. Tady nastanou jatka. Vidím mezi vámi nepřítele, který sem nepatří. Nevidíte ho? No jistě, že ne. Protože on je ve vašich útrobách. Ano, je to strach. Stáhnout se do Germánie. Licinius by nám odřídil cestu a Maxencia bychom měli v zádech. Je pouze jediná možnost. Porazit je tady. Ale otázka zní, jak zvítězit? Vraťte se ke svým vojákům a čekejte na rozkazy. Kde je Fausta? Ptám se tě, kde je má žena? Teď někam šla a měla na sobě pláštěnku. Proč dál bojovat? Císařem už seš, tak bys mohl ukázat dobrou vůli. Prosím, Maxencie, poslechni mě. Na čí straně vlastně jsi? Vím, že cítíš hořkost, ale opakuju ti, Konstantin našeho otce nezabil. I já byla chvíli na pochybách, ale pak jsem prohlédla. Ty si skutečně myslíš, že všechno tohle dělám, abych pomstil našeho otce? Jak jsi naivní. Ten starý blázen skončil tak, jak si zasloužil. Potřeboval jsem smrt významného člověka k rozpoutání války a k tomu, aby se zdálo, že je spravedlivý. Maxencie. Tvůj Konstantin se přede mnou bude muset sklonit. Mám totiž v rukou ženu, kterou nade všechno miluje. Apulej je! Ty jsi ale ničema. Špatně si mě pochopila. Tebe tím nemyslím. Tak tady ji máš. Naši vzácnou zajatkyni. Helena je křesťanka. A jeho matka. Váš císař dovládnul. Po jeho rodu nezůstane ani památka. Jsem šťastná, že mám za muže Konstantina. Od téhle chvíle už nejsem tvá sestra. Vše mi tím jen usnadníš. Dej mi ten prsten. Myslím, že se mi bude hodit. Blahopřeju ti, Konstantine. Málo kdy se poštěstí, aby generál měl tu výhodu a znal předem výsledek bitvy. Zítra budeš na hlavu poražen, ale ještě by ses mohl zachránit. To je návrh? Vzdej se mi a uznej mě za jediného císaře Římské říše. A komu tím zachráním život? Jenom sám sobě, ale už ne svým přátelům křesťanům. Ty tvé edikty je vypudily ze skrýší, takže bude velice snadné je vyřídit do jednoho. To je všechno, co máš na srdci? Ještě něco. Hlavně proto jsem s tebou chtěl mluvit. Ušetřím jednu z tvých křesťanek. Je v mých rukách. Je to jistá Helena. Nemůžeš nic dělat. Ústupová cesta je odříznutá. Galeriovy legie máš v zádech, ale nepomůžou ti. Galerius je mrtvý a na jeho místo nastoupil můj spojenec Licinius. Rozdrtíme tě na prach. Zítra se uvidí. Dobře si to rozmysli. Rozhodneš-li se bojovat, pak vstoupíš do Říma jako mrtvola. Vlastnoručně tě pohřbím, svrhnu tě do hromadného hrobu a s tebou tvou matku a tvou ženu. I tu jsem zajal. Poznáváš ho? Zřekla se mě, už není má sestra. Takže se nebudu ani chvíli rozpakovat a půjde jako první.
Tebe nečeká rodinná hrobka, to ti přísahám. Jak to, že jsi ji tam nechal? Nešlo to, je tvrdohlavá. Nenadarmo je tvá matka. Na rozdíl ode mě si ji alespoň viděl. Ale ty ji taky znáš. Jednou při výslechu si jí kladl otázky, vzpomínáš? Samozřejmě. Ano, vidím ji před očima. Často na ní myslívám. Něco mi říkalo, že je mi blízká. A teď bych svoji matku měl přivést na smrt. A spolu s ní Faustu, když už vím, že k sobě opravdu patříme. Tvá matka mi řekla, co je jeden život, můžu zachránit spoustu dalších. Vraždění už vypuklo. Zažil jsem, jak se chovali při mučení. Měli jasné hlavy, nedali najevo, že se bojí utrpení, vyzařoval z nich klid. Ani tu nejněžnější bytost Lívy nezlomilo to jejich nejkrutější týrání. Nad vodou je drží víra, vědí, proč jdou na smrt. To jsou řeči, Hadriáne, křesťanské poučky. Mně záleží na jejich životě. A dnes víc než jindy. Nedovolím, aby zemřeli. Jak bych mohl opustit tuhle zemi a nechat ji na pospas prolhanému a bezcitnému krutovládci? Svět, o kterém jsem snil, za který jsem bojoval, by byl pryč. Spravedlivý svět, kde se nikdy neválčí. A kde jsou všichni lidé absolutně svobodní. Ten svět by byl ztracen. Moc rád bych ti nějak pomohl. Já vím. Běž si odpočinout. Ať už se rozhodneš jakkoliv, neopustím tě. No. Tvá matka mi řekla, co je jeden život, můžu zachránit spoustu dalších. Najdi ji. Řekni jí, že má poslední myšlenka patřila jen jí. Když miluješ doopravdy, pak je snadné obětovat za lásku i život. Zákony vytváří vítěz. Navrhuji, abychom se stáhli. Tady nastanou jatka. Vlastnoručně tě pohřbím, svrhnu tě do hromadného hrobu a s tebou tvou matku a ženu. Jak se jmenuješ? Záleží na jméně. Jsem křesťanka. Odsuzuje se k smrti. Nikdy nejsme sami. Bůh je s námi. Ať zvítězí ten nejlepší. Bozi jsou ti nakloněni. Tvým nesmyslům nevěřím. Vojáci, naším cílem je dobytí Říma. Každý z vás bude mít zítra za soupeře příbuzného. Bratra, možná i vlastního syna. To je občanská válka. Dějiny soudívají původce takových válek velmi přísně. Ale já nehodlám nikoho soudit. Navrhuju vám, abychom zítra bojovali pod novým symbolem.
Pod tímhle křížem. Pod křížem ponížených, vyděděných, utlačovaných. Nemíním vám přikazovat, abyste tu víru přijali za svoji. Po mém boku ať zůstanou jenom ti, kteří chtějí bojovat za práva člověka na svobodné bytí. Za život bez tyrana, bez hrozeb a krutostí. Pojďte. Odpalte to! Odpálit tábor! Ať schoří!
Kalpurnie. Tak jak to vypadá? Já myslím, že cesta je volná. Mělo by nám to vyjít. Pospěšte si, jsme skoro na místě. Tak kudy? Tudy. Jedeme! Koně schovejte tady, jsou tu bezpečí. Seskočte! Seskočte z koní! Rychle! Vezmi pochodeň a jdeme. Dobře, pojďte za mnou. Jdeme! Pojďte. Do prvních řad pošli jezdce. Ale první má jít pěchota, pak jezdci. Běž splnit rozkaz. Ať se všichni připraví.
Rychle za mnou! Pospěšte si! Rychle! Zase se potkáváme. Konstantinovi oddíly trhli do vězení. Osvobodili křesťany, ale jsme jim v patách. Křesťané proklatí. Pošli našim další posily. Dělej! Srovnejte se do řad! Vpravo a vlevo! Kupředu, na ně! Můžeš vyrazit. Ať Varo přejde do útoku.
Zbabělce! Zbabělci! Bastardi! Opředu! Tvoje matka je naživu. Kde je? Čeká tě. Ne, matko, vstaň. Prosím. Já jsem tvůj syn. Ten tě chce obejmout, ne císař. Konstantine, můj synu. Moji stateční vojáci, svou oddaností a nezměrnou odvahou jste dokázali zvrátit běh dějin. Ti, co přijdou po nás, vás za to budou jistě velebit. Na českém znění spolupracovali Jiří Prágr, Ladislav Cigánek, Bohuslav Kalva, Marek Libert, Regina Žandová, Jolana Smyčková, Svatopluk Šuler, Jiří Plojhar, Vítězslav Bouchner, Ivo Kubečka, Klára Šumanová a další. Překlad Irena Novotná. Produkce Helena Bendová. Zvuk Michal Drobný. Dialogy a režie Jaroslav Cipal. České znění vyrobila společnost Řitka Video v DV agentuře v roce 2009.